Čusím se Šovrejka, dneska budu Šovrejko u Skycraftu se Simonem. Ahoj, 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 mám kompostní generátor, pozor, jo? Ano, přesně, Simon udělal kompostní generátor, takže konečně nemusíme dělat kobl, díky bohu za to. A další věc, kterou jsme úspěšně udělali, je to, že máme konečně jabko, jedno. Jedno. No, udělali jsme to tak, že jsme vlastně, já nevím, mě to stačilo, když vlastně vytvoříte oak sapling, který, já už mám dvě jabka, oak sapling, který vlastně dáte do tohohle, tam se vám začne, oh, ty kráso, když dáte do toho a získáte vlastně ten apple, stačí, když dáte apple tady do tohohle, jenom na tom krásně vyskočíte a máte apple seedy. S radostí urobím toto. Jo, jinak, jo, super, se mi tady krásně vyrostlo, díky Simone. Já jsem držel špatné tlačítko, dobře. Vlastně stačí už jenom, když ty apple seedy, tak jich zasadíte, oni vám z toho vyroste prostě apple sapling, ze kterého prostě máte daleko větší možnost, že vám z toho padnou víc jabka. Chápem se, prostě další možnost, jak můžete zase něco jíst aspoň, což je super. No a vlastně to tady takhle můžu takhle nechat, protože... Vánoce. Vánoce? Jaký Vánoce? Ó, oh, stonovej krůk! To by nás taky třeba jako mohlo napadnout, že? No, tak. Jakože Vušek, máme ten cobblestone generátor, tak víš. Chápu. Jinak, nevím, jak dlouho bude to teď trvat na ty apple seedy. Potřebuješ možná u toho vodu, nebo ne? Počkej, pričom? O těch apple seedy. A, veď počkej, daj tam iba bone meal. To by jaký vlastně začalo, že? No jasno. Tak kouknu se, jestli dobrý. Někde... Já mám 3. Máš? Tuto, dobré, tak to použij. A raz, dva, tři. Okej, se to už... Pověděj takto. Vlastně kolem toho stačí jenom běhat, nebo spíš si asi máme vzít. Apple se mi made when planting apple seeds. Počkej, veď daj ten apple seed a vyrobíme jich viacej. Nech máme čo najviac. A... Nechceš to spíš dát do toho bonsai potu a čus? Nie, to bude rýchlejšie, pozri. Jakože potom už nech sa to tam vytvára samé, to je v pohode. Ale že daj to tam. Jo, dobře. Tak je dobře, necháme to teda vyto, tak, ou. Občas se mi to začne už dokonce možná trošku lagovat. Už jich máme že 9. A ah, super. OK. Já mě se zničila ta wooden exka. Easy. Tohle to vyhodím ten kruk, protože to už fakt jako nepotřebujem. Dobrý, takže Simon to teda pořešil, paráda. Jinak mám 33 cobblestone, to nechám tady Simonovi, kdyby náhodou. No a... Já to tam asi na město toho běžného. Jo. Běžného to bych tam asi nechal, to určitě bude možná lepší. Jak radši ten cobblestone radši vezmu, kdyby náhodou se despavnu, to fakt jako nechcem, 33 cobblů už je docela dost. No. Máme v plánu, že bychom teda udělali konečně ironwoodovej sapling. Což by mohlo být fajn, že bychom konečně měli irony. Chápem se. A to se teda dělá z toho, že stačí, když dáte teda jeden iron do tohohle moltnu, do toho porcelán melteru. Takže já to tam hodím, aby se nám teda ten iron teda rozmeltoval. Teďko potřebujeme právě, proto jsme potřebovali ty apple saplingy. Vlastně potřebujeme jeden ten apple sapling. Máš jeden? 16 jich je tu. Dobré. Stačí jeden. Apple sapling a úplně dobře. Jeden apple sapling úplně totálně postačí. Jeden vezmem a stačí, když ho dáme... Počkejte, kde jak to ono to bylo? Akácie. Potřebujeme právě vytvořit akácie sapling. To se dá, jo, když dáme apple sapling do vody, jasný. Takže díky, máme akácii. A akácii šoupneme tady do tohohle casting table. No a šup. A doufám, že se z toho teda vytvoří ten iron, jo, recept, iron sapling. Je, vyzerá to, že ano. Takže bychom měli mít konečně, oh yes. No, hoď mi, nech mám já úlohu. Ať si ti to taky splní. Super. Paráda, takže konečně můžeme mít víc ironů a může to jít jak na jedoucím páse, co jsem chtěl říct. Yep. Takže počkej, toto taky zničím, nebo nechám to tady dodělat, dobrý, tak. A zničíme tady toho ten dirtovej, ten taky pěkný, čemu já jsem tady dal jenom takový, aby se tady taky něco dělalo, když jsme potřebovali hlavně ten dirt tady na to. Šup.
Dirt. Ne, to jsem nechtěl. Dement. Šup do toho. A Iron. A už se to dělá. Nice one. Tyhle ty věci tady radši seberu, protože to nemáme v tím zahlcený zase, že jo? Protože nevíte, kolik toho tam se tam začne vytvářet. No a co dál, Simone? Máme nějakou možnost vytvořit si aj tin? Hele, ten tin bychom právě mohli už asi udělat. Alebo ten gold, tam čo bylo s tým goldom, čo si hovoril? Ten gold tam, to bylo právě na to, že jsme chtěli... Ten bacon. No, ne. Ten gold, to, no jo vlastně. Ten bacon, kdyby se vypálil, tak bychom měli získat právě gold. Což je trošku takový zvláštní, ale skvěle to zkusíme, já mám bacon u sebe. No a není to nějaký... Nejde. Resource hox. Je to prostě zvláštní, jako nevím. On jde urobiť aj nějaký cobblestone-ový, alebo goldový bacon. Aha. Ale to nevím jako. A to asi to bude ten, co si ty hovoril. No, to je jedno teraz. Uvidíme, no. Jako, sám teda jako reálně vůbec jako trošku nechápu, co to jako sakra mělo být, no. Nicméně, když za námi je ještě iron, tak můžeme vlastně ten iron ingot už teď komunitáře teda vytvářet pomocí tadyto iron embru. Iron ember se vytvoří buď klasickým způsobem jako předtím, anebo už teďko Iron Resin a Iron Acorn, jako prostě jsme zvyklí jako tím klasickým způsobem. Co už máme, tady Iron Acorn a Iron Resin, jo, už to tady prostě takhle je, takže stačí, když se teďko to jenom jednou vyroste a vlastně už to můžeme mít po druhé. Okay. Šup. Tak a už to vlastně můžu vytvořit první Iron z toho. Nice one. Okay, jak toto je? Lead it go. A ty mi chceme vytvořit lead, nice. Bych tam povedal. Lead? Lead ember. Přemýšlím, že jestli se to teda ještě takhle má... na to sapling. OK. Takže potřebujeme ještě možno lapis. Lapis by se nám možno hodil. Lapis? Okay. Bone a clay, to už mám. A já mám iron. Paráda. Takže už to nemusí vypadat řešit jako takový tím složitým způsobem, co jsme furt neustále dělávali, jenom pro info. Máme dark oak wood, na to potřebujeme cove sapling, ok, pohodě, to vyřešení, to už bude hned hotové. Dobré, tak to pořeš. Já mám trošku tady taky teda, potřebuješ teda ten, říkáš, že lapis, teď já to koukám, na ten lapis. Potom, no to už to bude vyřešené. Když potom uděláme lapis, tak bychom potom mohli udělat slimeový sapling, což bude teda celkem zajímavý, nechápu, k čemu nám bude sakra slimeový sapling. Ale OK. nevím, jako... Já koukám na to, že možná budeme z toho moci získávat milk. Super. A to mi je k čemu? Já nevím, ale uvidíme. Ale prostě ho můžeš mať, chápem. No, a jak potom uděláš teda ten lapis, tak potom teda budeme moci získat už teda i lead. To je nějaká teda ještě další slitina, nevím, co to teda konkrétně je. A koukám, že dokonce už můžeme získat i redstoneový sapling. No tak do toho. Já se jdu na to zrovna. Koulový sapling se dělá jak? Potřebujeme koulový sapling plus jo, rose red, červenou barvu, petrified resin a iron resin. Jasně. Takže máš ještě červenou barvu, Simon? Zažením. Dobře. Zažením, pohodě. Vyobchodujem. No to je. Vyobchodujem. OK. Aj dve. Po rychle. Já, děkuji. Nemám probléma. Nemala probléma. Dobrý, a ještě ten koulovej sapling, to je tady. Potřebuji jenom jeden jediný. No a já udělám teda ten restorovej sapling a máme další věc, tyjo. No, máme další věc. Lapizovej, paráda. Ale a tady mám redstone, na. Vem si redstone do... Ty krás, dneska to docela jako jede, abych se přiznal, takže už mám jako takovýhlech věcí hned na začátku jako paráda. Dobrá, bych som to zazdal vyrobit sem, nech se nám iba robí. Jo, pěkně. A tady máš ještě lapis. Na. Já jsem kouknu, co ještě teďko dál teda můžem dělat ten lead ember. Je to potom, napínavý souboj mezi červeným a modrým, modrý nakonec vítěz. No. Nemáš ten ironový bucket? Víš co, mám. Díky, protože jenom se mi nesplnil questík, když to jsem chtěl udělat. Okej, questík. Ano.
Ten tin sme chteli udiať. Prečo sme ho vlastne ešte neudiali? Lebo niečo sme na to potrebovali. Ja si repáde kúknúť. Tin, sapling, sapling, tady, casting. Potrebujem na to birch. A birch získáš z... ze sendovýho saplingu. No tak to je jednoduché, ne? Nebo aspoň teda jako reálně mělo by být sendový sapling, dobré, tak a dám ho do vody teda, jo, takže, koukej, mám birch. A máš, dám... máš nějaký sapling redstone ještě? Lebo on nám nepadl, on nám nepadl druhý. To jako vážně? No. Aha, no, nemám. Aha, a těžko se vyrábal. Ne, úplně jednoduše. Ale počkej, máme veľa toho acornu. Takže na mne stačí iba coal sapling a ja proste obetujem ten acorn. OK, buď pôjde, buď pôjde. Dal som ti tu červený barvivo, kde by náhodou si chtěl tamhle vzadu, jo? Jo, mne sa nestalo, už máme späť. Dobře. Hele, ja teda vypálim ten tin ember, aby sme z toho teda měli ten tin. Doufám, že to tak teda jako bude. Ten tin potom přehodíme do tý furnensky tam nahoře. A tin ingot, dobře. Ten hodím teďko sem, ten se teda hodí jako molten. A vykástujeme ho tady do tohohle a budeme mít teda ten tinovej sapling, takže budeme mít další sapling. Tak já za Simonem, měli bychom zase začít udělat tamhle ty bonsai pody další. No, že bychom mali na budouce už urobit nějaký systém, co nám to bude sbírat všechno. Jako něco by to chtělo, no, co si budeme. No to už budeme moc vyrobit v podstatě, tak můžeme se na to na budouce pozrat, hej? A to konkrétně jakoby přes co by se to dalo udělat? Tam je nějaký, jak je MEčko, MS systém, tak to je něco prostě podobné, nějaká light verzia toho. Je takhle, dobře, možná v tom Age of Power, myslím, že ty něco... No, OK, to nějak pořešíme, to nějak pořešíme. A dobré, hele, máme další tyhle ty saplingy, ten tinovej, to je v pohodě. No a teď já jsem zvědavý na ten slimeovej. Ukaž mi ten slimeovej sapling, takže slime... sapling, blue slime sapling, ukaž. Ježiš, ten vypadá hezky, ten strom, abych se ti přiznal. Hej, stačí, tak už abychom dáme... Jo, počkej, my potřebujeme mlíko. No, tak teraz asi mlíko mať nebudeme. A keď vlastně budeme. Jak to? No však vytvoríme si kravý seed. A jak uděláš kravý seed? No veď urobíme cow seed prostě. Potrebujeme, jak chceš udělat kraj... Potrebujeme, pozri. A... jednu obetujeme, jedno prasátko, ale najprv ich rozmnožíme, počkej, toto je príroda, tak. Jo, ja to tady vidím, nebo z cow seed stačí jenom wheat, seeds a leather. Pozri, pokoj. Mám leather, potrebujeme z tohto, vieš, z prasátka. No tak zabíjaj. Možno ti to nebude dať... Hlava? Ne, dobře. No daj to tam, polož tam, polož to tam, rýchlo tam polož! Si ti díky, jsou úplně v klidu. Dobre, už jsem se zlakal. Máš tu leather? Počkej, pokoj, to je dlhý proces, to je príroda. Hele, já to nechám na Simonovi. Já se pojádám na ten lead. Já se pojádám na ten lead. Protože to by mě fakt jako zajímalo, k čemu jako nám bude lead. Nebo co to jako vlastně je. Lead it go se to jmenuje. To. Daj tomu minutu a půl a bude to. Dobře, máme mi udělat lead ember. Na lead ember potřebujeme lapis, jeden lapis, dobře. Iron resin, petrified resin, sand resin. Jo, a to všechno takhle dvakrát, takže to je totálně jednoduchý jak hovado. Takže, petrified dvakrát, pak tam byl, že jo, ironovej dvakrát. Už by se ti mal vytvárat možno, a nevytvorí se ti ještě. Ještě ne? No vieš čo, pozerám, že ako ho tu vieme vypáliť. Počkaj, kúkam, jak sa to ešte dialo ešte. Mám všetky tři. Jo. Ok, už sa ti vypáluje lapis. Dobře. Ja kúkam, že petrifier tu potrebu 4. Takhle. A ešte nieco? Potrebu ten lapis. Máš lapis? Vytvára sa ti, alebo minimálne z neho robím blok, keď sa pozrieš. A mne stačí jenom jeden. No ale, vieš, ono to je dlhý proces, to je príroda. Ježišmarja, ja myslím, že lapis ti spadne třeba tady z tohohle, jako z toho stromu. No, zo všetkého ti padne ten rezin a potom ten acorn. Tak to... Jaj. Čekaj, šup.
Dám tady teda další lapis seplinky. Ty seplinky to potom pořešíme tady v tom, to asi uděláme v pozadí videa, protože to teďko asi nemá reálně význam to teďko to tady jako řešit jako prostě na videu, protože to tady budeme dělat půl roku ty hopping bonsai pody a takhle všechno možný. No, bude to na dlouho prostě jednoduše. Nemáš náhodou jeden jediný, že seed? Obyčejný seed? Mám dva. Tak jeden, ďakujem. Dobrý. Okej. Okay. Šup, šup. To mám tady takhle dolů, aby jsme věděli, že to je to, co potřebujeme potom. No a... Neukradl si mi ledr? Já jsem mal teraz pri sebe... Teraz jsem mal pri sebe ledr. Já nemám ledr. Teraz jsem ho mal v ruke. Já ho fakt nemám. A ty ho máš tady, co děláš? A prečo tam je? Já nevím. To je nějaký ledr hopsálko. On to chtěl svéct na mě, lidi. Ano. Chtěl to svéct na mě, já to vím. Ano. Prostě, že jsem to udělal já, jasně. Věděl jsi, že ano. Zmetek. jinak koukám, že ten lapis ember mám. Co s tím? Co s tím lapis emberem mám dělat? No, tam se ti... Pozri, já to vysvětlím, hej. No. Pokoj. Dobře. A na čo ti je ember? Udělal jsem lapis ember. Ale... Počkej, ano, čo bude jednoduše? My bychom potřebovali... Já jsem přemýšlím, jak udělat klasický lapis, jo. I počkej... Aha, ty potřebuješ lapis acorny a z toho uděláš lapis lazuli blok. Aha, tak dobře. Pardon, já... Chceš acorny? Tu máš acorny. No, dej mi acorny. Já vůbec reálně nechápu, k čemu je lapis ember. Já jsem si myslel právě, že to lepší bude z tohto molotem lapisu, že ho budeme mít viacej, ale keď jen tak to ide urobiť blok, no, no tak to je pohodlné. Mám 9 lapisů. Tak to já jsem pokazil, tak to sorko. Nevadí. Dobrý, děk. Pozri, kravička. Jaj, kravka, nice, máme kravičku. Oh, ale iba jedna se nám vytvorila. Ale tak ale nevadí. Ale však to nám stačí, jo, se prostě. Vůbec to nevadí přece. Takhle, takhle, mám lead ember a to je to, co jsme měli teda vytvořit. Paráda. Hej. Ale to je jako k čemu je lead ember? Obtain lead by crafting lead ember, use the tinker's complete melter or smeltery to blablabla, jasný. A... Aha, teďko máme quest. Lead zeppelin. Dobře. Krásná zase... Reference, no to je to slovo, co jsem hledal momentálně, no nevadí. Potřebujeme tady ten Molten Lead, nebo udělat Molten Lead a Dark Oak Sapling, abychom udělali Lead Sapling. OK. Dobře, takže já si myslím, že asi Lead Ember budeme moci, jo, počkej se k toho Molten Lapisu 3 pr... Simone. Ano. Jak to mám dát pryč z toho sakra? Tam je jeden celý jeden bucket a pak ještě, co? Oh, bucket hovoríš. Ještě. Počkaj, já si to robím jazierko. Jezerko z Molten Leadu? Já, z Molten Lapisu, nebo co? Asi nie. Ale mohlo to fungovat. Tak sa s tím hraj. Ne, to nechci. Ale jsi mi to zobral. Však to tady byl na zemi. Na zemi? No, no to je jedno. Hele, tak to zničíme, bo se to možná nespavne, ne? Asi hej. No, já to zničím, bude to jednodušší. Počkej, rukou? A čím jiným, já nemám nic jiného. Počkej, jsi ty normální. Pickaxe, že? No. By možná bylo daleko jednodušší, nebo já se už dělám. Aby se neřeklo. Ne, já jsem si udělal hůl! Lidi, co se sakra děje se mnou dneska? To je velmi špatné toto. Velmi, velmi špatné. Strašné s tebou. Prý, tak, pickaxe, děkuji. Simon je dneska takový farmár, tak ty máš toto. A to mě k čemu? Nevím, lepší je to. Děkujem. Tak, a... Be or not to be. nedá se to špatně? Co? Možná to takhle má být, jo, lepší. Ano, jeden faucet rozbil, jeden faucet. Na levé straně ti chyba ta... Jo, bohu. Jo, ten já mám, pojď. Tak. Člověk za to. A vlastně mě stačí, když tam teda dám ten Lead Ember, ten se teda teďko vymoltuje a potřebujeme ten Dark Oak Sapling, kterého.
No, a ten ide veľmi jednoducho. Dark Oak Sapling. No, ten už si ho vyrábam. A dobře. Jo, to je z koulovýho saplingu, jasně. A ten, no to stačí, když to dáš tady do toho a... jenom to vykástuješ. Dobře, no tak nechcíl se na mě. Kástuj. Bude mít lead sapling. A já myslím, že za chviličku už budeme mít jakoby skoro všechny tyhle ty saplingy. Skoro všechny. Bude kávalo 3 minuty. Dobře. Skoro všechny, fakt říkám, protože čušte na to, už se fakt blížíme do finále ohledně těch saplingů a konečně za chviličku se dostaneme do fuozovkách, do nějakého jako jiného stádia, že nebudeme dělat jenom ty saplingy, protože ty saplingy by se nám měly za chvilku snad dělat už jako sami o sobě jenom. Mhm, a už konečně v podstatě teraz už jdeme všechno automatizovat a potom už iba, chápeš, to bude super. Pak už to prostě jenom budeme tady chodit, jo, ale potřebuji tohle, to, ok. Ano. To najednudnější máme za sebou. Jo. Díky bohu za to. ale jinak, co ten slimovej, a proč jsem já říkal, že to vlastně nešlo? Proč jsem říkal, že ten slimovej nejde? Nevím. Slime sapling? Jo, to mlíko, vlastně, ty potřebuješ tu krávu udělat. Takže ještě povím ti kolko. Pohodě. A teď můžeme udělat jednu věc. Buď uděláme Silver Surfer quest. Ano. Takže získáme Silver Ember, anebo konečně uděláme Gold Ember, protože uděláme quest One Shiny Boy. Tak urob One Shiny Boy. Dobře, uděláme One Shiny Boye, uděláme si zlato konečně. Boy. A pak jsem hlavně zvědavý, až budeme mít diamantovej sapling, to bude hodně dobré. Takže teďka už jenom goldovej, silverovej a pak už jdem na diamanty. Takže, Gold Ember. Gold Ember se udělá z... Jo, žlutá ta, má dandelin yellow, potřebujeme tu žlutou barvu. A potřebujeme lead resin, iron resin a sand resin, ok. To máš žlutou? Jo, a tady máš... Sand resin a čeho jsi potřeboval? Lead, tam, jo, už to. Lead a, resin potřebujeme. Což vlastně budeme muset pát, jo. Ale... Jo, dobrý, spadl z toho další sapling. Dobrý, ty kráso. Já se trošku bál, mám jich 6. Oh, super. Takže a zem to ani jeden prostě. Taky to nechápu, jako proč nepadli, no. No nevadí, hele, ale máš jich tam, ne? OK. A lead resinu je vlastně. Snad máme teda všechno. Já se ještě na to radši ještě kouknu. Co přesně, jak to tam takhle má být. Lead takhle tady. Ironovej tady a sandovej tady. Ironovej nemám ještě u sebe, takže ten si ještě pro něj dojdu. Máš tak. Ty někde ten bucket? Mám, no. Máš aj dva? Jeden. Nevím, tady jsem ti ho vyhodil. Nevím, jsem v tom začíná bordel. Ale však on tu chýba bucket. A já nevím, kam jsi ho dal. Ani já nevím, kam jsi ho dal. Jak já? Hele, dám, jak já? Mám si ten goldovej ember, abys měl quest hotovej. Ano. Děkuji, já udělám rovnou sapling, aby jsme teda rovnou měli. 3, 2, 1, šťastný, kravý rok. Děkuji. Takže můžeme lidi udělat konečně teda i ten slimovej sapling. Oh, nice. A našel jsem ztratený bucket. Jenom ten slimovej. Počkej, já udělám dřív ten goldovej, jo, ten sapling, když už jsem ho teda načal. Goldovej sapling potřebuji dát oak wood na molten gold, takže molten gold hodím tady nahoru. Za chviličku budeme, Simone, potřebovat lávu. No, dobré, stačí povedať. Takže to pak jako nějak uděláme se, ta láva se dělá z... Hotová. A, no, jak hotové, všechno tam je furt stejně. Ne, máš ho, no však daj tam teda, já jsem tě hodil bucket. Jo, takhle, jo, super. Stavím se, že to položíš na tu česku, no škoda. Jakže, cože? koukám, že different than fluid in melter, potřebuji nějak odstranit ten molten lead. Čo? Je tam ještě molten lead, já nevím, jak ho odstranit. Zober bucket. No, ale on je to jenom na jeden ingot. Čo se na to zabíje? Tebe něco zabíjí, možná hlad. Aha, to mě zabíje. No jasné.
Jak odstranit tenhle ten, no nebo já to udělám jinak, já to zase zničím, to bude nejjednodušší. Ale... Co já se tady s tím budu takhle štvát a čus. No počkej, a máme mi gold alebo něco už? No ještě ne, teprve teďko se mi to vypaluje. Aha, okej, tak keď budeš mať, tak to potom už vyrieši všetko, čo tu zostane. Tak my si vytvoríme také tie castingy a tie blbosti. Aha. A tými castingami si aj ten jeden ingot vlastne vytvoríme na ingot, chápeš? No jasne, to viem, no. Toto potom si uděláme taky ty templatey na to, že jo? Áno. Dobrý, tak šup, vytvoř se. A máme gold v tom, paráda. Kolik nám toto zbývá? Ještě jeden ingot, no tak to stejně tak, či tak musím asi zničit. A hodíš mi ti bucket? Hod mi ti buckety, prosím tě. Oba. Tady máš to mlíko a bucket. Ok, tak mlíko potom si najprv se vypijem. Goldový sapling! Ej, ti odechám. Počkej, okay. Dám za tě, prasi. Já ještě udělám rovnou ten silver, jo? Aby jsme to teda měli, takže potřebuji silver ember. Co to máš? Obsidian. Dobré. No, já udělám ještě ten silver ember teda, ať máme ještě dneska vyřešené. Potřebuju light grey. Jako světle šedou barvu, chápeme se. No, a to vytvoříme jako? Já pár taky na to přemýšlím. Light grey dye, to je z bílého tulipánu. No, dobré, ale počkej, to je bílá a černá, nie? Ale no. Inksek nezaženieme asi. Nevadí, ja sa to pohrám s goldom, ty tam rieš farby. No podľa mňa to bude samozrejme zase z toho, že dáš ten bone meal. Môžeš skúsiť. A nebo kašľame na silver a udiam ten slime. Takto, ja si myslím, že nezaženieš tú farbu. Lebo my sme v podstate v jednom biome a ten jeden biom má iba pár nejakých kvetín, ktoré tu môžu vyrásť. A my sme, neviem či na plains, ukáže to sme. Nikde to nevidím. Deep Ocean, takže v Deep Ocean sa nám nič nevyrobí. Jako nespavné. No akože žiadna z takýchto kvitín, to nezoženieme. Jedine, že by tu bola u marketera, u toho marketáka. Jo. Okej. Tak to nejak potom pořešíme, ale koukám. No pozri, toto zoženieme za emerald. No a kde máme sebrať emerald? No však budeme mať diamanty o chvíľu, pokej. I don't know. Ale, blue slimovej sapling. Ale super. Takže budeme moct mít slimovej strom, no, lidi. No, nielen tak skoro, jedině, že by išiel dať sem. No, já bych ho tam dal. No, ale... můžeš to zkusit, ale nejde, on nejde na dirt, toto. Aha. Potřebujeme slimy. Slimy dirt nebo grás. Hej. No dobře, tak to musíme nějak ještě pořešit, ale myslím si, že tohle to už asi řešit lidi dneska nebude. Myslím si, že jsme toho dneska udělali fakt jako hodně. Mhm, podle mě dobrý postup. Právě, že máme jako už gold, hlavně máme automatizovaný iron a všechny takhle ty věci. Sakra, vždycky, když to zničíš, tak se mi to lagne trošku. Ale mě je to poznám. A jak byla. Takže jo, takhle abych to tady dneska asi ukončil, fakt toho zase máme zase víc, už tady děláme ještě v té peci obří, takže je to parádička. Já myslím, že paráda dneska. Obří, no. Za dnešek, super. Tak jo. Uvidíme se příště. A zatím čus. Bye.